ohlašují moji svatbu. Drahušku, co je ti? Co by mělo být, prosím tě, co by... Migrén. Ptám se, zda čtete Figara. Le Figaro. Dovoluji si upozornit na divadelní rubriku. Je tam velice zajímavý článek, ale možná, že už jste ho četla. Nikoli, pane. Ano, tak je, já bych tady... svému šansonu. Mám krásnou nožičku, nožičku. Já prasečí nožičku k večeři mám. Senora, toto je super na mého žití. Poklopec. Generál Eriguali se tu... Sijam osobitě! Těší mě, generál, že vás poznávám osobně. Poděšen jsem. Stop. Senora, vy vzí ode mne tenhle květák. Děkuji vám, generál. Na cestu já taky myslím. Prostý květák, ale strčte si ho třeba do dekoltu, tam bude taky dobrý. Miss Pettingová chce odejít ještě před podepsáním svatební smlouvy. Měla bys jí domluvit, aby zůstala. Cože, ona se toho nezúčastní? No bohužel. A já bych jí tak ráda představila svého snoubence. Oh, je naprosto vyloučené, abyste chyběla na tom večírku. What do you say? Já říkám, že byste neměla odcházet před tím večírkem. A vy ne jít ven. Vy zůstat tady. A propos, ten váš společný oběd. On to tak nebyl vlastně oběd, spíš taková opožděná snídaně. No, ale ještě se mi neřekli, kde. Jo, usubrety přece. To je debil. Usubrety? Cože, vy neznáte restauraci usubrety? Ne. Ne. Ha, tak se na to podívejte, Fontanete. Dámy neznají restauraci u Subrety. Já taky ne. Ne, ne, ne. Opravdu si ty dveře zamkla? Ano, ano, zamkla. Oh, no. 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 Oh, je mi s tebou tady dobře, teda. A teď si můj odladek špatě. Myč, chceš, aby někdo přešel? Ano, ano, to právě chci. Kde byla? Ty můj kamarád. Můžu pro tebe něco podělat? Potřeboval bych kalorii. Si.